Zamořeno hňupama prostě. Takže ahoj, zdraví vás Beagles, vítejte do dalšího videa. Já vás tady zdravím opět ze Subnautiky. A od minule právě mě tady vybuchla Aurora už, se můžete podívat. To je Aurora, ta loď. Potom tady mám zapojený jako zařízení na kyslík a nějaký věci už jsem si tady vykraftil a tak. A mám tady i takovou malinkou základničku tady. Jo a taky ještě mám tady vykraftěný antiradiační oblek. Jo, ploutve, kyslíkový láhve a takže. To je vlastně v podstatě skoro všechno, co se změnilo. Potřebuji křemen na sklo, vždycky hodí. Tak, dobrý, mám vzduch. A já si pak chtěl ještě vykraftit i žárovku, takže to taky vykraftím. A je potřeba dost pod vodu. A tady právě vidíte pode mnou, to je vrak ponorky. Já vím, že to je taková základní ponorka právě. Jo, Seamoth se to jmenuje a je to jako fragment, ze kterého to budeme pak moc craftit a teď tady zase po mně jde Stalker. Jo, tady máme měď. Ještě tady naskenuju tohle. Dobrý, to mám a půjdeme nahoru. A asi bych nazbíral i nějaký semínka tady těch řas zase. Mám na to místo, jo, víceméně jo. A mám dost, si spíš to dal asi do modulu záchranného, to schovám a si vezmu lékárničku. Tak já tady nazbírám houby na baterky a nazbírám jich radši hodně. Nezabírají moc místa. Baterka je tady. A já můžu. Ale takhle, ono z kyselinové houby dělá. Jo, z kyselinové houby a z měděné rudy. Tak, už mám i sklo a teď si vykraftím svítilnu, vyrobím svítilnu a mělo by to krásně svítit. Krása. Takže teď můžu pod hladinou a můžu to takhle pěkně svítit. Tak sem ještě skenuju. Dobrý, tak jsme naskenovali. To je hustý. Jedovaté maso. Nic moc. Vidět, Aurora je tamhle. Tak. Aha, a tam by měl být nějaký vrak. Vím. Když možná to byl ten Seamoth, jak jsme ho našli už. Takže teď ještě můžeme plavat tamhle, ale tam se bojím, tam žije Reaper Leviathan. Což je obrovská věc, asi třetí největší věc v Subnautice, jo, což i když máte ponorku, tak jako je to docela nebezpečný, takže to je krabička. Tady jsou nějaký krabice rozházený. Tak, pojď sem, dobrý. Ježišmarja, co to je za blázna, to je nějaký, nevím, epileptický podvodní pásovec, nebo nevím vůbec, co to je za, to je nějaký hňup. A tamhle další. Je zamořeno hňupama prostě. Tady jsou ty pitomci dva. Všechny pain. Písečný žralok. Kam to zmizel? To je tak spíš písečný debil. Tady je, no. Nech mě bejt. Tak. Podmořský kluzák, to chci hrozně. To je dost dobrá věc, to je... Dobře, za rok tam dopelavem, to bude dobrý. Ten zvuk, co to vydává, co... Chypulec. Dohaj. Ježišmarja. Se toho vždycky tak strašně leknu, to je hrozný.
Aha, on se ten už rozbil. Tady nachytám ty měchýřovce, tady jich je dost a jsou tady trošku jako v pasti. Trošku dost. Když se vynořím, tak to je takový zvuk, když na vás padá nějaký piano. Dobrý, a já musím jít pro chaluhy zase. To mohli naskenovat, že? Mohl, no. Skenovat se tak dá vlastně skoro všechno, takže se divím. Takže bych teďka měl trošku do té základny investovat. Každopádně, já tady dám takhle skřínku. V Auroře bych neměl moc chodit. Každopádně se tam podívám. A podívám se tam na ten vrak, který by tam měl být. Měl by být někde tamhle, jak teď 100% tady na mě vyletí zase ta výbušná ryba, že? Co to sakra je? Jde naskenovat, taky ne. Tohle, to je Seamoth. 67%, takže ještě potřebuji třetí fragment a budu moct být ponorku pak ještě. Ono to tam je hodně nebezpečný právě v noci. Takže bych teďkom asi šel prozkoumat ještě nějaký jeskyně směrem tamhle. To zelený najednou v té noci. Myslím, že pluju možná správně, ale možná jenom. Tak jo, a já teda vyrážím k té Auroře. Nevím, sice asi nedoplavu úplně jako k boku té lodi, ale mobilní loděnice. Podle mě to je fakt na to jako, na to dělání těch ponorek, na to vytváření. Já můžu mít podmořský kluzák. Yes! Tak konečně. Stánka samozřejmě. Jo, a ještě tady ten blbec. Ježišmarja, to je fakt epileptik normálně, to není možný. Nech mě bejt. Hele, a tak už máme tu takzvanou mobilní loděnici, jak to tady je přeložený Mobile Vehicle Bay originále. A ta vlastně slouží k craftění ponorek a takových věcí. To super, ta přeprava tady tímhletím podmořským, jak se jmenuje? Já ani nevím už. Podmořský kluzák, už vím. Podmořský kluzák. Ten fakt blesk dneska, to není možný už. Tak a mobilní loděnice nebo Vehicle Bay, teda Vehicle Bay. Tak jo, to by bylo pro tohle video všechno, já jsem dost užil. Já si myslím, že se to dost povedlo. A můžete mě dát like, pokud se vám to líbilo, pokud ne, nedávejte nic. Můžete mě odebírat, anebo mě napsat nějaký komentář, co se vám líbilo, nebo co bych měl naopak zlepšit. A loučím se s vámi Beagles.